Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Vážení posluchači, vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 4.9.2020 a v první části těchto zpráv si dáme pár informací z domova i ze zahraničí. Poté přejdeme na informace od Boženy Whitingerové a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. V Česku padl další rekord, již třetí den je nárůst případů covidu rekordní. Ve čtvrtek v České republice přibylo 680 nových potvrzených případů koronaviru, což je aktuální rekordní nárůst. Třetí den v řadě roste počet případů covidu. Celkově tak za půl roku od začátku pandemie, respektive epidemie v České republice, bylo nahlášeno již 26 452 nakažených. Co nás v této souvislosti čeká? Česko by mělo mít od října rychlejší testy na koronavirus. Nákaza by se nezjišťovala z výtěrů z nosohltanu, ale ze slin. Výsledek by byl zhruba za 45 minut na semináři o telemedicíně. To dnes řekl vládní zmocněnec pro výzkum ve zdravotnictví Roman Prymula. Podle něj se nyní upravuje také evidence karantén, a to kvůli říjnovým volbám. Pandemie narušila fórum hejtmanů zemí V4. Přijelo o polovinu méně účastníků na dnešní první fórum hejtmanů zemí Vyšegrádské skupiny v Čestlicích. Přijelo kvůli koronavirové pandemii méně diskutujících. Účastní se ho zástupci 22 regionů, původně jich mělo být 48. Někteří se ale připojili prostřednictvím videokonference. Na fórum nedorazil ani ministr vnitra Jan Hamáček, který měl přednést jeden z úvodních projevů. Omluvil se z pracovních důvodů, nahradil ho jeho náměstek Jiří Nováček. Do Německa s karanténou zvažuje se vyřazení Česka ze seznamu bezpečných zemí. Německo zvažuje, že by lidé z Prahy či celé České republiky museli při příjezdu do 5denní karantény. Radiožurnálu to dnes řekl náměstek ministra zahraničních věcí Martin Smolek. Německé ministerstvo zahraničí ČTK dnes sdělilo, že epidemickou situaci v Česku intenzivně sleduje. Český velvyslanec v Německu Tomáš Kafka doporučuje, aby lidé plánující cesty do Německa měli pro příští dny vývoj v Česku na paměti. A teď si dáme vyjádření KSČM ohledně cesty Vystrčila na Tajvan. Komunisté podporující vládu hnutí ANO a sociálních demokratů vyzvali kabinet a ministra zahraničí Tomáše Petříčka, aby se jednoznačně distancovali od mise předsedy Senátu Miloše Vystrčila na Tajvan. Vystrčilova cesta podle nich byla svévolná až rituální a zbytečná. V usnesení výkonného výboru KSČM uvedli, že by Petříček měl prohlásit cestu za nulitní nebo ze své funkce odstoupit. A co na to pan Petříček řekl? Nevidím důvod, abych na výzvu KSČM reagoval. Tolik tedy Petříček. Vdova po předsedovi Senátu, panu Kuberovi, odmítla převzít z rukou Miloše Zemana vyznamenání udělené Kuberovi. Vážení posluchači, a teď se podíváme na informace od Boženy Whitingerové.
Svodka je ze včerejška, tedy ze 3.9.2020 z nočních hodin a je seřazená tak, jak šel čas. Byl proveden útok na leteckou základnu v Sýrii, vyplývá to z prohlášení syrského armádního zdroje. Už to začalo. V USA vyzvali, aby byl zastaven severní proud 2 kvůli Navalnému. Tim Cotton vyzval, aby byl zastaven ruský projekt severní proud 2. Šéf Pentagonu ve svém projevu o kapitulaci Japonska vyzval k boji se sovětským komunismem. Esper připomněl, že druhá světová válka si vyžádala více než 70 milionů životů. Ve státním departmánu USA komentovali v uvozovkách otravu Navalného. Pro americkou vládu je důležité zachovat dialog s Ruskem. Německá opoziční strana Zelených vyzvala německou vládu, aby zastavila výstavbu severního proudu 2 kvůli situaci s Navalným. Na Ukrajině katastrofálním tempem roste nezaměstnanost. Za období karantény od 12. března do 31. srpna bylo nově zaregistrováno 1400 lidí. Lukašenko navrhoval neočekávaný způsob řešení ukrajinské krize, říká Donald Tusk. Lukašenko chtěl spojit Ukrajinu a Bělorusko do jediné země pod svým velením. Nejtěžší diktátor Salazarův režim v Portugalsku podle přibližných odhadů se za 40 let diktatury stalo obětí represí kolem 30 tisíc lidí. Evropa generuje v uvozovkách zombie společnosti, říká šéf Deutsche Bank. Šestina společností v Německu se může proměnit v zombie. Třetí světová válka už dávno probíhá, už 74 let nepřítel útočí na Rusko. Nedávná provokativní reportáž německého televizního kanálu MDR je toho zářným příkladem. Číně si myslí, že Rusko vítězí nad Spojenými státy v závodech ve strategickém vyzbrojování. Dokonce vznikají velké pochybnosti, zda nyní USA dokáží Rusko dohnat. U spiklenců dochází k rozkolu. Poláci jsou zklamáni z běloruské opozice. Polsko je jednou z evropských zemí, která se otevřeně vměšovala do záležitostí Běloruska. O jednotě ruského světa, o ruském Donbasu a zvláštním vztahu obyvatel Krymu k obyvatelům Doněcké a Luganské republiky poslanec státní dumy Andrej Kuzenko komentoval kritické výroky některých médií o zvláštním statusu Doněcké a Luganské republiky. Jedovaté slipy Navalného a jeho v uvozovkách nesmrtelné přítelkyně. Co se vlastně děje? Příběh s údajnou otravou blogera Alexeje Navalného nabírá na obrátkách. Prodejní v uvozovkách specialisté si vymýšlejí ty nejfantasknější předpoklady o tom, jak mohl být Navalný otráven. Xi Jinping dal Putinovi významný slib. Předseda Čínské lidové republiky poslal Vladimíru Putinovi pozdravný telegram u příležitosti 75. výročí konce války ve východní Asii. Vyjádřil připravenost spolupracovat s ruským kolegou na sjednocení úsilí pro rozhodnou obranu vítězství v druhé světové válce, stejně jako na mezinárodní spravedlnosti. Bělorusko budoucnosti tváře v uvozovkách míru milovného protestu. V těchto chvílích se na internetu objevila nahrávka z Běloruska, která až bolestně připomíná Ukrajinu v únoru a březnu 2014.
tajfun Majsak, který se řítí na přímořskou oblast Ruska, přerostl v supertajfun. Ministerstvo pro mimořádné situace vyzvalo obyvatele přímoří, aby se připravili na úder živlu. Mladí Rusové chtějí zařadit do školních osnov v uvozovkách nové evangelium 21. století. Z průzkumu mezi mladými lidmi vyplynulo, že by ze školních osnov měly vypadnout například Tolstoj a Šolochov a že by se mělo vyučovat o dílech Joan Rowlingové o Harrym Potterovi. Rusko odhalilo neuvěřitelné chyby NATO, říká americký komentátor. Úspěšné eskortování amerických válečných letounů ruskými stíhačkami ukazuje na neuvěřitelné chyby NATO. Tak kdo bude další, která země bude po Bělorusku na řadě pro uskutečnění dalšího Majdanu? Známý vojenský dopisovatel je přesvědčen, že půjde o Kazachstán. Ono už to v podstatě začalo, pracuje na tom samotné vedení země, potlačuje se ruský jazyk, 50 tisíc Rusů ročně odchází ze země. New York Post označil Kyjev omylem za ruské město. Došlo k tomu v malé poznámce o ženě, která po přistání vylezla na křídlo letadla nouzovým východem. Rusko obnovuje lety do tří turistických zemí. Lety do Egypta, Spojených arabských emirátů a na Maledivy budou probíhat dvakrát až třikrát týdně. Válka s Japonskem byla krátká, ale snadná rozhodně nebyla. Naše generace měla štěstí, mohli jsme prožít několik desetiletí pod mírovým nebem a s válkou se začínáme setkávat zase až nyní. Koronavirus v Rusku celkem je 17,5 tisíce zemřelých. Obětí je hodně i za posledních 24 hodin. Lukašenko odvolal šéfy KGB a bezpečnostní rady. Připomeňme, že dnes do Minska přiletěl ruský premiér Mišustin. Ukrajinci budou donuceni za své peníze registrovat kočky, psy a křečky. Návrh zákona byl vypracován a zaregistrován několika desítkami v uvozovkách sluhů národa. Exemplární potrestání na Ukrajině bude souzen dětský spisovatel, který kritizoval Tomos za podněcování náboženské nenávisti. Ruský ministr obrany Sergej Šojgu se svěřil se svým životním snem. Nesmírně by si přál postavit na Sibiři velké, krásné a velmi pohodlné město. Vždy se v těchto místech těží přes polovina mědi, 75% niklu, kolem 90% platiny v zemi. Mišustin přijel do Minska, proběhly rozhovory s Lukašenkem, Lukašenko poděkoval Moskvě za podporu. V Kremlu komentovali v uvozovkách otravu Navalného, v uvozovkách Novičokem. Žádná konkrétní obvinění nezazněla. V platnosti je žádost o poskytnutí právní součinnosti zatím bez odpovědi. Nedokážu vám odpovědět na otázku, pro koho mohlo být výhodné otrávit tohoto člověka, prohlásil Dmitrij Peskov. V uvozovkách otrávení Navalného je falzifikace. Zachytili jsme rozhovor Berlína a Varšavy, prohlašuje Lukašenko. Prezident Běloruska slíbil, že poskytne přepis zachyceného rozhovoru ruskému premiérovi Mišustinovi. U Metropolu byl ostřelován mikrobus s doněckou poznávací značkou. K incidentu došlo na silnici do Kachovky ve středu 2. září kolem 23. hodiny. V důsledku střelby utrpěl 27-letý řidič střelná poranění.
Něco podobného tu nebylo už půl století. Super tajfun Majsak, drtí přímoří v zálivu Ulis, se utrhl plovoucí dok s názvem Východní loděnice od kotvy a narazil do mola přímořské flotily. Skandál na Ukrajině. Poslanec se naštval na Zelenského a napsal na něho oznámení na policii. Nyní se v této zamotané historii na hranici Frašky budou muset zorientovat ukrajinští policisté. Desítky výbuchů na pozicích ukrajinské armády. Ozbrojené formace Ukrajiny nadále pokračují v chaotickém zaminovávání území. Generální prokuratura Ukrajiny se rozhodla vydat do USA žoldnéře, který bojoval v Donbasu. V USA mu hrozí trest smrti. Moskva Donbas v rámci projektu duchovní pomoci Donbasu Neochvějná stěna bylo do chrámu a kostelu Doněcké republiky přivezeno 28 ikon. Plameny vyšší než les došlo k výbuchu na muničním skladu ukrajinské armády. Vyplývá to z mimořádné zprávy Národní policie Doněcké republiky. Termín ultimáta vypršel, Pušilin svolává poradu s armádou na pozicích ukrajinské armády. V okolí obce Lopaskino došlo k výbuchu muničního skladu. Požár nadále zuří, stanice Luganská se chystá k evakuaci. Silné zakouření lze pozorovat v ulicích Ševčenkova a Moskva, / Donbas. Zdejší obyvatelé budou evakuováni. Ruské ministerstvo zdravotnictví vydalo nová doporučení ohledně léčení koronaviru. Připomeňme, že v tuto chvíli je po celém světě nakaženo už více než 26 milionů lidí. V organizaci pro zákaz chemických zbraní zareagovali na vozovkách otravu Navalného. Organizace vyjádřila vážné znepokojení v souvislosti s novou informací o použití jedu novičok. Americká rozvědka se dozvěděla o úmyslech Ruska. Senátoři požadují tvrdou odpověď Moskvě. Příslušný dopis podepsalo 11 osob, včetně vůdce demokratů v Senátu Charlese Schumera. Vzor západní demokracie. Potrestání v uvozovkách viníka stačí dnes už jen podezření z úmyslu, jako v mateřské škole pro slabomyslné. Proč jsi mě kopnul? Vždyť jsem ti nic neudělal. To je jedno, ale chtěl jsi. Krvavý masakr, ukrajinský výrostek, se v Ivano-Frankovské oblasti rozhodl povraždit celou svou rodinu. 15-letý chlapec popsal svůj odporný čin na internetu. Kladivem zaútočil na své prarodiče. Poté zavolal na policii a přiznal se. 73-letý důchodce zemřel na místě. 69-letá žena byla převezena do nemocnice s těžkými zraněními a lékaři bojují o její život. Srbsko odmítlo projednávat s USA teritoriální otázky ohledně Kosova bez Ruska a Číny. Bělehrad nebude na setkání s USA projednávat otázky Kosova. Opilý příslušník SBU střílel gumovými projektily v zábavním centru, informuje o tom Státní úřad pro vyšetřování. Pachatel zranil 30-letého občana. USA se řítí do stavu prehistorického barbarství. Ve státní dumě zareagovali na nápad USA zavést preventivní sankce. 11 senátorů vyzvalo k neprodlenému zavedení sankcí proti ruským soukromým a vládním osobám. V Německu komentovali Lukašenkovo prohlášení o uvozovkách otravě Navalného. Připomeňme, že Lukašenko informoval ruského premiéra Michaila Mišustina o zachycení rozhovoru Varšavy a Berlína. V Německu tvrdí, že se to nezakládá na pravdě.
Evropská unie vyhrožuje sankcemi kvůli Navalnému. V materiálu se připomíná, že EU bude nadále bedlivě sledovat situaci a promýšlet možné následky. Hlavní hygienik USA učinil prohlášení ohledně vakcíny proti koronaviru. V USA probíhá třetí fáze testů 3 prototypů vakcíny. Sýrie. Ruský důstojník varoval americké vojáky. Ti jej neposlechli a zaplatili za to. V nové exkluzivní reportáži jsou i fotografie z události. Nepřítel Ukrajiny. Lukašenko se dostal na seznam mirotvorec. Na stránkách se píše, že běloruský prezident je pomahačem teroristů a ruských okupantů. Vážení posluchači, tolik informace od Boženky Weitingerové, které jsou ze zdroje rus.vesna. A máme tady politický kolotoč doktora Ivana Davida. Jeho komentář má název Pozměňováky k zelenému údělu strhali počítadlo zemědělského výboru. Včera jsme na zemědělském výboru Evropského parlamentu hlasovali o návrhu nařízení, které by v případě schválení dalo Evropské komisi diktátorské pravomoci k prosazení zeleného údělu. V návrhu nařízení s názvem Stanovení rámce pro dosažení klimatické neutrality a změnu nařízení EU 2018/1999 přezdívaného v uvozovkách Evropský klimatický zákon. Komise chce, aby se Evropský parlament a Rada ministrů v její prospěch vzdali práva rozhodovat o unijní legislativě. Podle návrhu komise by u věcí týkajících se zeleného údělu neměly zákazy a příkazy uvalované na občany, firmy a členské státy podléhat souhlasu členských států v Radě a poslanců Europarlamentu, ale komise by je měla právo stanovit vlastním prováděcím nařízením. Po přečtení návrhu klimatického zákona jsem měl pocit, jako by od někud z hrobu vylezl a tento text napsal vedoucí kanceláře vůdce Velkoněmecké říše Martin Bormann. Návrh ideově kopíruje zmocňovací zákon Ermachtigung Gesetz, který po požáru říšského sněmu a po zatýkání poloviny poslanců přinutil Adolf Hitler odhlasovat ty zbývající neuvězněné. Zmocňovací zákon mu dal pravomoc měnit formou nařízení říšského kancléře bez souhlasu parlamentu zákony, včetně ústavy. I klimatický zákon je vlastně nepřímou novelou smlouvy o EU a fungování EU, která stanoví, že zákonodárná moc náleží spoluzákonodárcům, jimž jsou Evropský parlament a Rada ministrů. Přenesení zákonodárné pravomoci na komisi jakožto výkonnou moc je v naprostém rozporu se zásadami demokratického právního státu. Taková změna v dělbě moci by podle práva mohla být provedena pouze formou změny smlouvy o EU a o fungování EU, která však podléhá ratifikaci národními parlamenty nebo v referendech. Nelze ji měnit prostým nařízením, stejně jako v národním státě nelze ústavu měnit běžným zákonem. Při včerejším jednání jsem upozornil, že návrh nařízení považujeme za odporující primárnímu právu i ústavám všech členských států a v případě jeho schválení její frakce Identita a demokracie, nyníž působí i čeští europoslanci za SPD, napadne žalobami u Evropského soudního dvora i u ústavních soudů v členských státech. Spolu s kolegy z frakce ID jsme předložili sadu pozměňovacích návrhů, které by z návrhu nařízení vyškrtaly všechna ustanovení, jimiž by Europarlament a Rada předali komisi zákonodárnou pravomoc. Navrhli jsme, aby všechny zákazy, příkazy a omezení, které chce komise v rámci zeleného údělu uvalit na občany, podléhaly souhlasu parlamentu i ministrů členských států v Radě.
Navíc jsme si v pozměňovacích návrzích trochu zašvejkovali. Podle našich návrhů by všechny peníze, které chce komise utratit na zelený úděl, měly být použity na obnovu ekonomik členských států po krizi způsobené pandemií COVID-19. Podobně kreativně k diktátorskému návrhu komise přistoupili i někteří ostatní členové výboru z jiných frakcí. Lidovecký koordinátor Herbert Dorfman spolu s předsedou výboru Norbertem Linsem předložili návrhy na vyškrtnutí všech článků nařízení. V případě jejich schválení by zůstal pouze název a závěrečné ustanovení, které zmocňuje předsedu parlamentu, aby text předal ke zveřejnění úředním věstníku. Poněkud opačně se zachovala česká lidovecká poslankyně Michaela Šojdrová, která naopak navrhla přitvrdit zelený úděl. Švejkovali i další poslanci. Někteří navrhli úplný zákaz dovozů ze zemí mimo Evropskou unii v rámci ochrany klimatu. Další navrhli zelený úděl předělat z boje proti oxidu uhličitému na boj proti veškerému odpadu. Podle očekávání se zachovali europoslanci za zelené, u nichž působí i čeští piráti, kteří navrhli zelený úděl ještě více zpřísnit, urychleně zakázat fosilní paliva a více zdanit vše nezelené. Ve svých návrzích chtějí tvrdě zatočit i se zemědělstvím, které je podle nich škůdcem životního prostředí. Nejvíce jim vadí živočišná výroba, protože dobytek a hospodářská zvířata při prdění vypouštějí metan, který údajně škodí klimatu. Prdění by podle nich mělo být zdaněno a hospodářská zvířata v Evropské unii zakázána. Pozměňovacích návrhů se sešlo celkem téměř 500. Včera jsme o nich online metodou hlasovali několik hodin. Nyní čekáme na to, co jsme vlastně odhlasovali. Včera jsme poprvé hlasovali na dálku elektronicky pomocí nového softwaru. Do června jsme ručně vyplňovali hlasovací lístky, které jsme naskenované posílali sekretariátu výboru. Jehož pracovníci hlasy sčítali. To fungovalo dobře. Včera naopak velké množství pozměňováků zhavarovalo počítací software. Digitalizace se europarlamentu moc nepovedla. Večer předseda výboru oznámil, že jednání musí být přerušeno do pondělí. Do té doby musí sekretariát hlasy pro jednotlivé pozměňovací návrhy sečíst ručně. Teprve poté budeme moci hlasovat o návrhu nařízení jako o celku. Když nám to sděloval, vzpomněl jsem si na scénu z pohádky S čerty nejsou žerty, v nichž Dorota Máchalová při propadání peklu strhla váhu, která měřila její pozemské hříchy. V duchu jsem si s úsměvem na jejím místě představil Uršulu von der Leyenovou. Jen doufám, že sekretariát nebude hlasy přepočítávat tak dlouho, až vyjde výsledek, který si přeje komise. Včerejší havárie elektronického hlasování mě jen utvrdila v odporu proti elektronickým volbám, které mohou být velmi náchylné k falšování. Vážení a milí posluchači, to je poslední informace z dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.